Zaokrouhlování na desítky, potom i na stovky přeju vám, milé děti, u toho dobrý den a hodně zdaru. Budu vysvětlovat v tomhle videu obojí, zaokrouhlování na desítky, zaokrouhlování na stovky. Má to jednoznačný důvod, jak nás pořád zavírají, otvírají, zavírají, otvírají. To učivo je v různém stavu, takže aby to bylo na jednom souhrnném materiálu a pojďme na to. Potřebujeme k tomu vědět pojem. Nejbližší nižší desítky, nejbližší vyšší desítka. Potom, až budeme zaokrouhlovat na stovky, tak samozřejmě nejbližší nižší stovka, nejbližší vyšší stovka. Pojďme si je přeříkat. Desítky. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. To je jednoduché, ale my už teď budeme pracovat s desítkami v celém oboru až do tisíce, takže teď by to šlo dál. 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 210, 220, 230. Zastavím u 240, to protože to tady nemůžu přeříkávat pochopitelně do tisíce. A číselný obor od 0 do 1000 je zase v jiném příspěvku. Tak, pojďme si přeříkat stovky. 0, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, kdybychom měli pokračovat. 1100, 1200. Tak, a jak zaokrouhlování funguje? Pokud zaokrouhlujeme na desítky, tak je potřeba vědět, kde je k danému číslu, které zaokrouhlujeme, nejbližší nižší desítka a nejbližší vyšší desítka. No a na jedno z těch čísel padne to zaokrouhlení. Jak a podle jakých pravidel se objeví v dalších záběrech. Podobně při zaokrouhlování na stovky uvědomíme si, kde se nachází číslo, které zaokrouhlujeme, a potom už hledáme jenom, jestli se bude jednat o nejbližší nižší desítku, stovku, nebo nejbližší vyšší stovku. Tak, pojďme na pravidla zaokrouhlování. Za malou chviličku se nám objeví poučka, že jednička, dvojka, trojka, čtyřka zaokrouhluje dolů, pětka, šestka, sedmička, osmička nahoru. A tady už to vidíte. 44. Čtyřka zaokrouhluje dolů, 44 tedy zaokrouhlím na 40. 21. Jednička zaokrouhluje dolů, čili zaokrouhleno na 20. Dvojka z čísla 32 zaokrouhluje dolů, zaokrouhlím na 30. Devítka nahoru, zaokrouhleno 50. 99 zaokrouhleno nahoru, 100. 23, trojka zaokrouhluje dolů, zaokrouhlím 20. Devítka nahoru, čili zaokrouhlíme na 30. Tak, a teď to uvidíte, zaokrouhlování na stovky. Řád desítek bude zaokrouhlovat řád jednotek. Tak, pojďme se podívat. Zaokrouhlujeme na stovky, rozhoduje to modré. Osmička zaokrouhluje nahoru, čili 400. Osmička zaokrouhluje nahoru, zaokrouhleno na 300. Sedmička nahoru, zaokrouhlíme na 900. Trojka dolů, zaokrouhlím na 100. Devítka nahoru, zaokrouhlím na 700. Šestka nahoru, zaokrouhlím na 300. Ta samá čísla zaokrouhlíme teď na desítky, čili rozhodovat bude to červené řád jednotek. Osmička nahoru, zaokrouhlím na 830. Tak, tady vidíme vysvětlení. Ještě jednou, osmička zaokrouhlí nahoru. Sedmička zaokrouhlí nahoru, čili 390. Trojka dolů, čili 280, dvojka dolů, čili 870, pětka nahoru, čili 140, jednička dolů, čili 690, pětka nahoru, čili 270,
Takže v tomto příspěvku jsme se podívali na zaokrouhlení. Tento příspěvek to jenom vysvětluje. Tady vidíme ještě přehled opakovací. Tak, tenhle ten příspěvek to jenom vysvětluje a nedává větší množství procvičovacích příkladů. Ty jsou zadány v týdenním přehledu učiva, v učebnici a taky doufám, že už se blíží čas, kdy si to pořádně procvičíme spolu. Takže tohleto video, jako ostatně všechna naše videa, si můžete opakovaně přehrát, jednotlivé situace si zastavit. Takže doufám, že to video bude pro vás dobré, užitečné a že to z něj dobře pochopíte. Mějte se krásně, nashledanou.